Dobrý den, Filip Hladiš, Explicit Reality. Dnes pro vás mám dům v Pavlovici u Kojetína. Ve spodním patře najdete samostatnou ložnici, průchozí pokoj, kuchyni a taky koupelnu. Zatímco budete grilovat maso svým kamarádům, kteří vám budou dělat schody, můžete popřemýšlet o tom, jak využijete tenhle prostor. Za mě jsou to dva pokoje a koupelna. Nebojte, nehoupu vás. Na zahradě si můžete užít spoustu zábavy a taky si něco vypěstovat. Dokonce vám dozrávají dýně na Halloween. Víte co? Tuhle místnost si pro vás nechám až na prohlídky. Když si pohnete, tak vám třeba kousek nechám.